Podzimní veselý Brok se konal v pátek 19. září. Ve třech kategoriích se celkem sešlo 30 závodníků. Za mladší žáky vyhrál Dohnal Josef, druhé místo vystřílel Slavík Marek a třetí skončil Barták Lukáš. Ve starších žácích první místo vybojovala Šplíchalová Běla, druhý byl Vlach David a třetí Kratochvíl Josef. A poslední kategorie byly dospělí. V této kategorii vyhrál Slavík Milan, druhý se umístil Šplíchal Bohumil a třetí byla Peštuková Jaroslava. Poslední říjnový den si klienti a zaměstnanci Městského ústavu sociálních služeb pro děti z mateřské školy v Dlouhé ulici v rámci mezigeneračního projektu Pojď si se mnou hrát připravili halloweenskou cestu. Na zahradě se zjevila hodná strašidla, u kterých děti plnili jednotlivé úkoly. Za odměnu a nebojácnost si každý odnesl něco na zub, dýni na památku a také dort v podobě paní Pavoukové. Již po čtvrté se konala akce s názvem Pojď si hrát, trochu se bát. Mateřská škola Bruslička se proměnila ve strašidelnou školičku, plnou překvapení pro děti. Celkem přišlo 64 dětí z mateřské školy v doprovodu rodičů, prarodičů a sourozenců. Přišli ale také kamarádi z jiných mateřských škol. Školkou tedy prošlo více jak 250 lidí. Veselé tváře dětí a vykulené oči byly odměnou všem, co akci připravovali. Plnění soutěží ve vyzdobených třídách bylo zakončeno tancem v tělocvičně, kde si paní kuchařky připravili ochutnávku pomazánek, které děti dostávají ke svačině v mateřské škole. Ahoj, Niky, ty jsi to zvládla.
Hřiště s názvem Pastelka se nachází u lesní správy v ulici v Zátiší. Obsahuje několik hracích prvků z přírodních materiálů, altán i lavičky. Součástí lesní pedagogiky je také nový plot, který je vytvořen z různých druhů dřeva. Děti si tak můžou užít nejen pohyb na čerstvém vzduchu, ale zároveň se i něco dozvědět o dřevinách našich lesů. Slavnostního otevření hřiště se 2. listopadu zúčastnili představitelé Lesů České republiky, které toto hřiště vybudovali, i města Klášterce nad Ohří. Ředitel krajského ředitelství v Teplicích inženýr Zdeněk Růžek a starosta města inženýr Štefan Drost zároveň při této příležitosti zasadili památnou lípu. Nějaké technické informace, hřiště hradili lesy kompletně z vlastních zdrojů. Celková cena za hřiště byla cca 800 tisíc korun. Bylo to řešeno na 3 etapy, kde v červnu byly dokončeny herní prvky, v srpnu altán a plot je ještě teplej, ten byl dokončený teď v úterý. U plotu je taková zajímavost, že půlka plotu je vlastně otočená ven a půlka dovnitř. Může si samozřejmě každý vyzkoušet znalosti jednotlivých dřevin, protože každý to pole nebo každý dvě pole jsou vlastně tvořeny z jiné dřeviny. Vážené dámy, vážení pánové, vážení hosté, jenom stručně mé především poděkování lesní správě v Klášterci i Tomáši Kunstovi, který teda patří pod, do týmu krajského ředitelství a za vybudování takovéhoto příjemného koutku, který je spojen s přírodou, je spojen se dřevem, tudíž vyjadřuje ten vztah státního podniku Lesy České republiky k přírodě i ke dřevu a těm dětem by měl i do budoucna tenhle ten vztah vytvořit, a aby si ho uchovali. Já jsem měl ohromnou radost už z cesty z města, ze stezky, kterou jsme nějakým způsobem společně s vaší pomocí dali dohromady a teď tohle je vaše dílo a já za něj děkuju za ty děti a děkuju za občany města Klášterce, že takhle můžeme tady krásně žít. Děkuju. Galerie Kryt si pro své návštěvníky letos připravila sérii výstav s názvem Osudové osmičky. Cílem těchto výstav bylo připomenout všechna letošní osmičková výročí. Zahájila ji výstava věnovaná založení republiky a roku 1918, následovala výstava věnovaná zbývajícím osudovým osmičkám a rokům 1938, 1948 a 68. Třetí výstava pak už byla zaměřená na konkrétní osobnost, a to na osobnost našeho prvního československého prezidenta Tomáše Garrigue Masaryka. Celou sérii uzavíráme právě dnes výstavou věnovanou našemu poslednímu československému prezidentovi Václavu Havlovi a výstavou s názvem Václav Havel, politika a svědomí. Masaryk zakládal politiku na mravnosti.
Zkusme v nové době žít novým způsobem, obnovit toto pojetí politiky. Učme sami sebe i druhé, že politika by měla být především výrazem touhy přispět ke štěstí obce a nikoliv potřeby obce podvést nebo je znásilnit. Učme sami sebe i druhé, že politika nemusí být jen uměním možného, zvlášť pokud se tím myslí umění spekulací, kalkulací, intrik, tajných dohod a pragmatického manévrování, ale že může být i uměním nemožného, totiž uměním udělat lepším sebe i svět. Angel, when will those clothes all disappear? Angel, where will it lead us from here? With no loving in our souls and no money in our coats. You can't say we're satisfied, but Angel, you can't say we'll never try. Angel, you're beautiful, but ain't it time we say goodbye? Angel, I still love you. Remember all those nights we cry. All the dreams we held so close seem to all go up in smoke. Let me whisper in your ear, Angel, where would it lead us from here? Angel, where will those clothes all disappear?